Ahoj, tady je Rajneesh a já vás netradičně zdravím u výkladu ujištění. Já jsem se rozhodl pro tentokrát narušit to schéma, kdy se ve středu setkáváme v Truchlení. Konec konců mi už několikrát přišlo, že možná v tu středu budu teď střídat různá videa, než přijdu na to, co je toto pravý. A nicméně mi tam chodí jednak jako vystoupit teď z energie truchlení a dívat se možná na věci postaru ve smyslu, tak jak jsem dřív dělával kartopád, tak možná se budeme setkávat v kartopádu. Kdo ví, ještě se mi to tady jako neposkládal celý ten obraz. Nicméně dnes výklad ujištění a proč. Já jsem během výkladu, které jsem dělal v akci, opakovaně dostával andělský klíč, který mě navedl k tomu natočit vlastně výklad ujištění sem na YouTube. No a tak si ho užijte. Já tady mám čakrový karty, takže já si nejdřív ty karty všechny připravím a pak se do toho pustím. Uvidíme, co tady vyplyne. Pokud by samozřejmě někdo chtěl svůj vlastní výklad ujištění, tak v popisku videa najdete odkaz. No. Výklad ujištění, co potřebují vědět moji odběratelé. A ještě jednu vlastně, ještě jednu, to třeba tohle. Tak. Co potřebují vědět moji odběratelé. Co se týče čakrových karet, ty nám ukáží moment tady a teď, co je potřeba vědět, takže co potřebujete vědět. Vyšla tu karta sedmé čakry. Mé myšlení, cítění a jednání se stále silněji zaměřuje na sjednocující sílu stvořitele. A mě pod tou kartou už chodilo během výkladů, protože také často padá, a jako vystoupit z posuzování, co je dobré, co je špatné a spíš věci integrovat a ve smyslu tím jako akceptuj sjednocující sílu stvořitele. Jo. Sedmá čakra, může to být můj jako plán mé duše. Mé myšlení, cítění a jednání se stále silněji zaměřuje na sjednocující sílu stvořitele, tedy já vystupuji a vědomně z energie posuzování. Druhá karta, vedlejší čakra výživy zodpovědnosti. S láskou dopřávám druhým bytostem volnost a svobodu, aby rozvinuli svou osobní sílu. No to určitě znáte. Jo, tak jako takovej ten moment, kdy máte pocit, že tomu druhému máte dát radu, jako co má dělat, jak to má udělat nejlíp. A pak se rozčilujete, že to neudělal ten druhý. S láskou dopřávám druhým bytostem volnost a svobodu, aby rozvinuli svou osobní sílu. Každý ve svých rozhodnutích získává svou sílu a chybné rozhodnutí, které člověk dělá, je jeho vlastní rozhodnutí, z něj získává poučení a já nemusím rozumět jeho volbám, ale můžu je akceptovat. Třetí karta, vedlejší Yang čakra. Uzavírám přátelství se svým vnitřním bojovníkem. No, já vím, že by se dalo říct, že jsou jakoby vnitřní bojovníci klidní a tak. Já tady ale vidím problém jako se vztekem a s výbuchy hněvu. Takže vlastně nebudu posuzovat,
ani to, že se skrze mě uvolňují takové energie. Jo, už je to pryč. To je zajímavý, byl jsem navstekaný, ani jsem to nevěděl. Tečka. Jako bez nějakého obvinování. A poslední, vedlejší yin čakra doplňuje vedlejší yang čakru. Uzavírám přátelství se svými vnitřními miláčky. Takže nejenom s tím, co je potěšující, milé, sladké, ale i to, co je hořké, drsné. Jo, to je potřeba vědět. Tak, a co se týká andělského klíče, tak ten nám potvrdí, jaké si vaše vnitřní naladění, se kterým bojujete, což stále není jakoby zpracované. Tak a vychází nám tady anděl houževnatosti a naplnění. Věřím a důvěřuji úspěšnému východu z mé situace. A já tady vždycky beru na pomoc knížku a přečteme si to. Pomocí tohoto anděla, symbolu, konec konců si ten symbol můžete přemalovat, kam vám přijde, se naučíme dosahovat našich cílů, které jsme si vytyčili. Zvítězit neznamená porazit jiné, nebo je srazit na kolena. Zvítězit znamená uvědomit si, jaký je náš skutečný cíl. Může to také znamenat, že dokážeme zvítězit nad nepříjemnými zážitky a překonat je. Možná, že po celé roky jsme se setkávali s různými problémy a přes různé rány osudu jsme svých cílů dosáhli. Jako další témata jsou tu vítězství a porážky, rozhodnost a neúnavnost, pochyby a odvaha a vítězství světla nad tmou. Tělesná úroveň, strach, nohy, vysoký krevní tlak, nachlazení kosti, duševní pozadí, co se týká strachu. Nechtít již více důvěřovat, porodní trauma, nespracovaný šok, nechtít upadnout, pocit úniku. Nohy, zastávat jen jeden určitý názor, stát na vlastních nohou, pokrok a vývoj a nechat se nést životem. Vysoký krevní tlak, být pod neustálým tlakem, permanentní připravenost k obraně, nezvládnuté autoritativní konflikty, potlačená agrese, zablokovaná aktivita, nachlazení, mít plný nost, někoho necítit, stále se držet v obraně, komunikační problémy, nechat něco příliš studeným a kosti, zastávat jen rozumové hledisko, plnění norem, úporné dodržování principů. Tak a tady se mi chce teď jako zastavit a říct, to není tak, že uvidíte sousedku, bude nachlazená a vy si řeknete, má všech plný nos. Ne. To je, jako kdybyste k tomu přistupovali dogmaticky, tak to není. Každý, kdo je nachlazený, nemá všech plný nos. Stejně jako každý, kdo má něco s kostma, tak nemá problém s úporným dodržováním principů, nebo neznamená to, že to nemá zpracovaný. Tohle slouží k tomu, to, co jsem teď čet, že pokud vy sami cítíte strach, pokud vy sami máte nějaký problém s nohama, s vysokým krevním tlakem, tak tady nacházíte takový klíček, který můžete odemknout ten svůj problém. To ještě neznamená, že všichni, kdo teď poslouchají, s tím mají jako problém. Jo? Je tady ještě doporučená meditace. Představ si, že stojíš na úpatí hory, na kterou se ti chce vyšplhat. Všechno vypadalo velmi jednoduše, ale pak poznáš, že cesta nahoru je příliš strmá a kamenitá. Dodáš si odvahu a s radostí budeš stoupat vzhůru. Už se nechceš ohlédnout. Tvoje cesta může začít. Krok za krokem jdeš dopředu. Potíš se na čele, těžce se ti dýchá. Všude je mlha a zdá se, že cesta nemá konec. Ale ty jdeš dále. A tvoje úsilí bude zúročeno. Na vrcholu hory svítí slunce. Dokonale se v tobě rozprostírá pocit vítězství a naplnění. Mně tady ale ještě pod tím chodí, že vůbec není špatně, když si v určitý moment řeknu, tak na to nemám, je pro mě bezpečnější se vrátit. I to může být vítězství v té dané chvíli. Tak, to je anděl houževnatosti a naplnění, přičemž tady říká, takové je vnitřní naladění, ale je s tím nějaký problém. A proto tady je ještě zlatý kartopád jako vzkaz, který mi má pomoci se sklidnit vůči tomu, že třeba ještě nejsem dost houževnatý nebo nejsem dost naplněný.
Hvězdy mlčí. Hvězdy se nikdy nezlobí. Hvězdy mají pochopení pro tvůj žal a obavy, žal a trápení. A hvězdy si libují, když máš radost. Od úplňku do úplňku počkej si, pak se věci vyjasní. Tady je tedy vidět, že nejde o to dosáhnout cíle honem teď hned. Hvězdy mlčí, nezlobí se, může to počkat, mají pochopení, protože třeba teď nemáš dost síly a stejně tak si libují, když té síly máš dost na to, abys to zvládnul a dotáhnul do konce. Pojďme se podívat dál na oblasti, které tu ukáží karty. Tak, když se podíváme do oblasti první čakry, tak je tady vidět jednak radost z toho, že se mi daří v životě. Ta radost je možná pro někoho povrchní, může se někomu tak zdát, ale já cítím, že tady ta radost je jako základ, jako mít radost z toho, že mám práci, mít radost z toho, že mám třeba uspořádaný vztahy, mít radost z těch věcí, které mi dávají peníze, mít radost ze své chuti do života. To cítím jako, že je takový co se mi říct, neochvějný bojovník vlastně. Jo? Já můžu být i svým vnitřním bojovníkem, kdy v situaci, kdy to není třeba úplně OK, tak můžu mít prostě radost z toho, že se mi něco podařilo udělat. Takže ta radost tady jakoby nakopává. Když se podíváme do druhé čakry, tak většina z vás tady má radost, když ve vztazích funguje dávání a přijímání. Taky mi tady chodí velká radost z nápadů a z inspirace, které se vám dostává. Nevím proč, teď mě hodně táhne průhledná bytost boha rohlíčků. Mám i radost z toho, že vidím skrz druhé lidi, že se dokážu na ně nacítit, naladit a vidím i do jejich žaludku de facto. Vidím i do záměrů. Nevím proč, ještě mi tam chodí závoj nevěsty. Možná, že pro někoho tady se chystá nějaká pěkná svatbička. Nebo možná žádost o ruku. Pak je to karta ujištění. Jo, je to správně. A co se týká třetí čakry, tak tady cítím jako posilující schopnost nějaké věci dotáhnout do konce. Ono to souvisí s tímhle, že zdá se, že máte dotáhnout nějaké věci do konce. A ve smyslu, třeba už máte 5 let rozepsanou knihu, nebo máte rozdělený nějaký projekt a teď jste ho odkládali, protože byly jiný důležitý věci k řešení. Teď je čas se k tomu vrátit a ty věci dokončit. Hodně se to bude týkat i těch, kteří pracují online. Takže doporučuje ta karta vlastně zaměřit se na tu práci online. Jo? Svět, to je jakoby svět internetu. Jo? Tak, čtvrtá karta. Jo, tam je vidět spokojenost, jo, sama se sebou. Sama se sebou ve smyslu, bez ohledu na vnější podmínky, se cítím sám se sebou spokojený a jsem spokojený jako na svém srdci. Nemám tam pocit teď, že by valná většina z vás něco hrozně těžkého jako řešila. Jo, můžou tam být nějaké projekce, můžu přinášet laskavost na druhé lidi, můžou se mi druzí lidé zdát víc milejší, než ve skutečnosti jsou. Můžu mít tendenci se zamilovávat víc, jo, do lidí, na které přenáším jako svůj obraz vnitřní krásy. Můžou se mi všichni zdát pěkní, můžou se mi všichni zdát přitažlivý, ale je to odraz mé sebelásky v nich a já to musím vidět. Jo? Je to pomocník pro ty, kteří jsou hodně dlouho třeba platonicky do někoho zamilovaní, aby si uvědomili, že to je přenos jako vnitřní krásy na toho druhého, vnitřní laskavosti, citlivosti na toho druhého a ten druhý s tím nemá jako moc co dělat. Když se podíváme na pátou kartu, tak tam je tendence ještě jako všechno přezkoumávat, jo? Že jako to rozumové hledisko tam hraje velkou roli, vám něco přijde, nějaká myšlenka, nějaká inspirace a vy teď začnete přemýšlet, a nebylo by lepší, a co kdybych to udělal ještě takhle, a přitom
Jako snadnost, jednoduchost je vlastně klíč. Není potřeba dál jakoby ty věci prozkoumávat. Podíváme se, co to je za věci. No, týkají se nových začátků. Tak jako vy tady něco zakončujete, tak vám už chodí, co bude dál. Jo? Takže vy víte, že máte nově začít. Takže je to vlastně takové jakoby potvrzení. Konec konců je to výklad ujištění. On vás má ujistit o tom, že ty nové začátky přichází. Vy už o nich víte, víte, jaký kroky máte podniknout, ale přesto ještě jako zvažujete. Tak možná vás to k něčemu nakopne. Jo, třeba chcete začít psát další knížku, nebo chcete rozjet nový projekt a víte, že vás posílí. Když to dotáhnete do konce, k tomu potřebuju sílu, houževnatost, vytrvalost, no a pak se můžu pustit do nových věcí. No a jako poslední kartu tady máme devítku holí. No je tam jako velká přetíženost pracovní. Ono to souvisí s těmi nedodělávkami. No ale kdo jiný než vy z toho může vyklouznout? Mně chodí, že i to zakončení může být s tím, že se rozhodnu některé věci nedokončit. Tomu už nebudu věnovat energii, tímto to dávám ze stolu. Tím můžu vyklouznout z těch povinností, které mě zahlcují a které mě obírají o životní sílu. Jo, najít jako správný moment, správný klíč k tomu, jak vyklouznout z těch starých věcí. A to neznamená, že se zbavuju zodpovědnosti. Jo, to ne, to si myslím, že jako pořešíte. Jo, kde budou nějaký závazky, tak ctít závazky, ale už to jako dát stranou a zakončit a započít něco novýho. Tak, já si tady ještě podívám automatickou kresbou, jestli se mi tu něco zobrazí. Tak co vaša většina z vás řeší? No, je to přenos ideí jako do reálného světa. Tam jako proudí ta energie oboustranně. Nahoře je trpělivost, jako my si počkáme, teď jako pokud nebudeš chtít, tak někdo jiný ten úkol vezme jako za tebe, mi tam chodí, jo. Vy si tam něco zakazujete, že má to logické odůvodnění, proč to nemůžete teď dělat. No. Trošičku vás v tom zrazuje srdce, jo? Protože máte dojem, že vy něco zrazujete. Zrazujete nějaký svůj starý ideál. Jo? Možná jste si říkali, tak tomu jsem věnoval tolik času, to nemůžu přeci jenom tak pustit. Jo? Něco v tom duchu. Je tam i trošičku negativního smýšlení, že tohle to nemůžu zvládnout, nemůžu dokázat. Ale je to o nějakém vnitřním naladění na tu situaci, o vyjasnění si svých priorit, o to stanovit si, co je pro mě důležitý, na základě toho učinit rozhodnutí, buď něco nechat plavat i za cenu toho, že jsem tomu věnoval dost energie, jako nelpět vlastně na tom, kolik jsem energie vložil do nějakých věcí. Je tady hledání radosti v někom jiném. To souvisí trošičku s tím, jak to máte na tom srdci. Jo, oni vás vlastně druzí lidé jako přitahují, ale je to ne věcí sexuální energie, spíš jako přenášení toho vnitřního pozadí na toho druhého. No a jako největší blok, který tady cítím, a u valné většiny z vás, neříkám u všech, ale zadání, valná většina, a jako musím stát nohama na zemi. Musím stát nohama na zemi. Přece není možný, abych tady jako lítal hlavou v oblacích a snil si o nějakých nových začátcích, když tady prostě nemám dořešenou tu minulost. Jo, tak se nenechat úplně tímhle s tím zastavit. Jo, já si myslím, že nebude tak úplně těžký to odčistit. Jo, prostě si otevřu jako pole možností, co jinak by mohlo být. Ještě se podíváme jako náhledem, jako co k tomu budou chtít říct sebelené kartičky. Hmm.
No, tady ta karta, která tradičně odkazuje k cestám, mě vždycky ještě vede k tomu zamyšlení, že já vlastně potřebuji udělat průlom. Já jsem vlastně zavřený v tom malém soudku a koukám jenom tou malou dírkou ven a vidím dost omezené možnosti. A to, co vás může jakoby popostrčit, je nějaká hudba a nebo také ochranný plášť, který sundám a začnu jako čelit jako věcem kolem mě. A pak je tu energie kozoroha, teda ještě nějaký kozoroh vás může trknout a poposunout nebo popostrčit vás na cestě. Je tu pro vás chyták v tom, že chcete až příliš něco opečovat a přijde mi, že něco můžete nechat odumřít pod touhle tou kartou. Je to o uvědomění si sem na cestě a o tom, že se můžu ucházet o nové jako příležitosti. A právě nové příležitosti mě můžou nakonec přinést víc hojnosti, než jsem čekal. Jo? Takže jako nelpět na tom starým, nechytat ryby na jednom místě, ale vydat se i jako do nových krajin. Asi tak. No, tak vypadá to docela dobře, není to tak úplně jako blbý. Takže ujištění jsme a my uvidíme, co bude dál. Já teda rozhodně. Tak jo, mějte se hezky a nezapomeňte, kdo by tenhle ten výklad chtěl jako osobní, stačí si ho objednat v popisku tohoto videa. Mějte se krásně. Pa, pa. Už můžete jít, nedořekl. Hrudí mu prolítla střela, roztříštěla okno za ním. Mahan stál celý zcepenělý, když tu do vysílačky oznámil, zastřelili Mahámu v lajtru a polknul.